Vítejte u druhé epizody ze hry Avoidon. V minulé epizodě jsme si prošli první tři herní režimy. A dneska si projdeme další tři. Ale ještě předtím vším si přepneme na stíhačku. Protože když už máme procházet nějaký nový režim, tak to přece projdeme nějak jinak než ty první tři. Takže jdeme na to. No a tady se nám to hezky roztáčí, taková spirála. A tuhle epizodu musím točit vážně potřetí. Frustrující. Prostě poprvý rána na záznamu, jak když spadne mrakodrop. Fu. Hraju to už dlouho. Ale tohle se mi ještě nestalo. Jak je to možný? Mě se vždycky jenom zvětšilo to letadlo. No dobře, no. Když tady hezky letíme, hele, dali jsme tu první vlnu. No. Já si osobně vzpomínám, že jsem měl kámoše, co se zajímalo hodně o letadla a potom šel vlastně na štůl. Hele, připomněli jsme Bronx. A je. A měli jsme novou znělku. No, máte takovou jinou, když to potom jedíte. A vlastně zajímal se o letadla a potom šel vlastně na školu, která to přímo řešila a tak. Ale teď budeme za raketu, protože všichni máme rádi vesmír. A proto si poslední dva režimy projdeme ve vesmírném módu. Když se nevyhejbáte kopretinám, ale meteoritům. A jestli tuhle epizodu, jestli i tohle třetí pokus budu muset přetáčet, tak měním nahrávací aplikaci. Fakt jo. Jdeme na to. No. Jdeme na to. Tady je Apollo. No, Apollo používá raketoplány. Takže by to mohl být Soyuz. Takže, just ne. Máme problém. Já nevím, no. Je zvláštní, že někde bylo, že je to chybně citovaný, že normálně má být just ne. Měli jsme problém. Ale vyloženě v televizi říkají just ne, máme problém. Tak nevím, jestli to kvůli popularitě ty hlášky přeměnili. Předabovali. O, poslouchejte. Oh. Syntézy, nebo co to je. Něch z toho, to zní jak z Blood Dragonu. A teď jsem to podělal. No, dáme si ještě první režim, to jsme jeli už minule ve smíru. Ale tentokrát takhle. No, vidíte, o tom přesně mluvím, když říkám, že se to jenom zvětšuje. Ty ale fakt se mi líbí ta ručně kreslená grafika. Jako já vím, první epizoda Avoidonu neměla ani takový zhlédnutí. A spíš má zhlédnutí Robly Murders, protože to jsme, dneska jsme přesáhli 3000 zhlédnutí. Což je hodně fajn. Nechápu absolutně, jak se mi to povedlo. Musíte asi prostě využít situace, nevím. Protože měl jsem kámoše, já jsem o tom ještě moc nemluvil, protože jak ty videa přetáčím, tak jsem o tom mluvil ve pokusu číslo 1, musel bych tady dělat klapky. A vlastně jsem natáčel 3 roky, z těch 50 osmi... Já bych se soustředil na hru. Z těch 58 videí natočit za 3 roky. A měl méně videí, teda měl méně zhlédnutí celkově. Jdeme ještě tohle režim. A taky další raketa. A měl méně zhlédnutí na celkově kanále, než já mám na jednom videu. No jen jedno, překonal 3000. Ale je to úplně zajímavý. Tak jasně, čísla, to se líbí každému, že rostou, ale jako upřímně, byl bych radši, kdyby tady bylo 50 lidí, no dobře, to bych toho chtěl moc. Mně jedno, kolik tady bude lidí, ale budu radši, když budou lidi, co budou psát komentáře, co budou se bavit, co budou klidně psát na mail, co budou dát lajky, co budou odebírat. Ale prakticky jako zhlédnutí, YouTube si to řeší jenom zhlédnutí na to, že už tady letíme, tak takhle jenom budu kecat chvíli, protože tohle už jsme stejně viděli. Tak YouTube řeší zhlédnutí, jenže k čemu je vám video, který má milion zhlédnutí, ale 999 tisíc z toho jsou dislajky. A nemá to ani jeden like. Jo. Jako nevím. Nedává to moc smysl. Mělo by se nějak brát ohled i na ty like. Měl by se brát ohled i na ty lajky.
a na odběry. Jako jo, všechny tyhle statistiky YouTube ukáže, ale no, to je jedno, o tom nemá cenu mluvit. Teď se budeme soustředit, co se děje na obrazovce. Tady máme dvě mince. Tyjo, to mi připomíná trochu oceán. Ty záblesky, nebo blesky, takový, jako když je bouřka. To je bouřka, co je právě na Moravě. Právě pokud se dívá někdo z té Moravy, tak soucítím, soucítím. Jo. Nejsem tam, nebyl jsem tam. Ale opravdu, a ještě jedna smutná zpráva, tohle asi jste věděli, ale opustil nás největší videoherní pes všech dob, no, jeden z největších. A to jest Doklid? Pes z Falloutu 4, který vám nosil zbraně a věci. Nás dneska, nebo respektive už o víkendu opustil, že mě se kdyby se zpráva dostala až dneska ráno a už to byla 13 hodin stará zpráva a to je úterý. To si jsme překonali. Je to smutný. Takže dejte F-ko. Nevím proč po tohle video. To. Jo, dolítli jsme docela daleko. To je dobrý. Jako je mi jasný, že tohle epizoda nebude mít takový zhlédnutí a doufám, že upřímně budu vůbec slyšet. Ale jako upřímně, já nechápu, jak ta aplikace funguje. Jo. Ale já odmítám používat ho z Hongkongu. Víme, jaký nesmysly pocházejí z Hongkongu. Nic jako rasistického, ale podívejte se na Google Play. O tomhle budu točit video v budoucnosti, jen na to zatím nejsou prostředky, takže si to musím šetřit. Ale podívejte se, kolik je tam kopií. Podíváte se a poznáte úplně autentický plakát, na kterým akorát bude to nějak úchylně pozměněný. A někdy ani to, někdy prostě vyloženě nepoužijou pravidlo. Trochu to pozněj, aby to nikdo nepoznal. Určitě víte, kdo tohle řekl. Aspoň poslední dobou. A je o tom dost zajímavý video. Top 10 her, nebo top 5, teď si nejsem jistý, ono těch videí už je taky víc. Které by se daly označit za krádež. Rozhodně, asi to nepřidám do odkazu, prostě to zvládnete, ne? Napsat do vyhledávače na YouTube. A rozhodně stojí za to se kouknout, protože máte Uncharted a dostanete Uncharted. Jo, je to divný, ale je to pravda, no. Takže tak, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám líbilo ještě víc, můžete dát klidně odběr, pokud ho ještě nemáte. Teď zase přibyli nějaký odběratele, sice se to zastavilo tam dlouho, ale tak. A takže tohle bylo všechno pro druhou epizodu Savoydonu. Nevím, jestli z tohohle ještě něco natočím, asi už ne, jsem rád, že jsme to takhle uzavřeli, tak nevím, proč to ještě řešit dál. Rozhodně tuhle hru nepřestanu s ní hrát, to si zahrajeme takhle někdy. A to bylo všechno, takže nazdar.